Zdravíčko a vítám vás u nového videa, ze kterého, pokud se vám to bude líbit, by mohla být i série. Takže možná jste o té hře už někdo slyšeli, jmenuje se Starbound a víceméně to je sandboxová hra, kde člověk prozkoumává vesmír, různé planety a kraftí věci a tak podobně. Je to teďka v současné době v betě. Já jsem teda už jednou jakoby to jako hrál celý, jakoby dostal jsem se až do posledního sektoru, ale to jsem ještě nechtěl jakoby natáčet, protože za prvý jsem jako nevěděl moc jako co a jak a nebyl jsem si úplně jistý jako jak to funguje a tak dále. A za druhý se ještě jakoby se plánovalo, že se budou jakoby mazat jako světy a postavy, protože prostě jako s nějakýma updatama nebo tak, ale s tímhle s tím updatem, který vyšel zrovna dneska znamená 26. ledna, pro mě teda aspoň, pravděpodobně až se na tohle to budete koukat, tak už dávno nebude 26. ledna, ale to je jedno. Každopádně vyšel ten update a už od teďka díky nějakým změnám v tom, jak se ty věci ukládají, už žádný jakoby vipy nebudou, jako už se nebudou mazat ty postavy, takže jsem si říkal, že to by mohlo být docela dobrý na to, jakoby to zkusit natáčet a právě jakoby i na tom, jakoby jak jsem to hrál jakoby předtím, tak jsem ani nic nestavil nikde, protože jsem věděl, že o to časem přijdu. Ale teď už se ničeho takového bát nemusím, takže můžu si normálně postavit barák a všechno možný. A myslím si, že by to mohlo jakoby být docela zábavný. No, každopádně, v tomhle updateu je i spousta věcí, které ještě neznám, které jsou nový, takže to si myslím, že bude zábavný. Začneme tím, že si vytvoříme nějakou postavu. Tak, takže máme tady několik ras, máme člověk, avian, to jsou takový prostě jako ptáci, apex, to jsou takový opice, pak floran, to jsou takový kytkový lidi, hilotl, to jsou takový jako takový jako mloci, nevím, jako připomíná mi to nějakýho mloka nebo tak něco, a pak glitch, to jsou jakoby roboti. Tohle co se mi líbí, jakoby všechny ty ostatní, že mají normálně jako muž, žena, tohle co má zásuvku dovnitř a tohle to no. Tak nic, každopádně v předchozím jsem byl Apex, tak tentokrát bych mohl dát něco jiného, co třeba se líbí to číro, ale dáme si třeba Florana, dáme si Florana chlapa, jsme kytka, tak si myslím, že by jsme měli být takový zelený nebo žlutý, no hele, tak třeba tak lens. Budeme si tady něco pěknýho. Tak co třeba, mohlo být dobrý. Ale tohle je docela cool. Počkej, tak třeba tohle. Nějaký triko. Třeba tohle. Děláme kalhoty. Třeba tak. Personality. Aha. Jo, vlastně to je jakoby, jak stojí. Si líbí tohle. Tak, tady si můžeme změnit barvu tohodle. Sáme. No hele, tohle je dobrý. A kytku si hodíme třeba a takhle červenou. Tak. Tohle to se mi docela líbí, ta šedá. Tohle to tady taky necháme takhle. Tak. Tak chceme normál. Co je tohle to? Jo, to je jméno. Jo, jméno, tak počkej. Tak asi to. Asi jméno napíšu sám. Ne, co? Nemůžu? No, můžu. Tak a pojmenujeme ho Osasoft. Takže proč ne? Jo. OK, takže Osasoft, mode normál, vypadáme takhle, máme super číro. Tak a jedem.
teďka bude chvíli trvat, než se to vygeneruje, ale s trochou štěstí to nespadne. A, hele, tak už jsme se. Už jsme se objevili ve hře. Tak. No, takže tady jakoby takový úvodní quest, takový, že prostě jsem jakoby utekl ze svý jako planety a někde u nějaký neznámý prostě planety uprostřed vesmíru mi došlo palivo. Takže teďka musím jakoby získat nějaký palivo. Mně se líbí, jak je ta loď obrostlá těma věcma. Každopádně teda, tady máme nějakou základní výbavu. To rád dávám nějak takhle. Co je tohle to? On to nechci, farmit možná nebudu, uvidíme ještě, tady máme nějaký základní meč. Tak, ještě něco, počkej, jak to bude, tady bude tohle. Jo, takhle nějak jsem na to zvyklý. Aha, první quest, class. Blablabla. Vlastně, no, musím udělat si crafting table. Tak fajn, tak letíme dolů. Tak a teď jsme teda dorazili na tuhle tu planetu a když jsem udělal crafting table, tak musím začít s tím, že pokácím nějaký stromy. Já se teda těším, až si budu moct udělat nějaký lepší nějaký lepší nástroje, protože tady ten matter manipulator jako sice vypadá fakt jako cool, ale je hrozně pomalej. Tak tady to vidíte, jak prostě hrozně dlouho trvá, než se pokácí ten strom. Aha, očividně se nějak jakoby změnilo padání těch stromů, protože v tom, jakoby v té předchozí verzi by ten strom na mě nikdy nespadnul, jakoby to, jako takhle. Tam jsou nějaký potvory, nějaký z nich jsou přátelský, nějaký ne, to ještě nevím. A přemýšlím, jestli se mi chce s nějakou svojí základnu dělat, hele, tady máme uhlí, to je super, ale já se nejdřív, hele, truhla. Tady máme a nějaký pixely, rope, nechci, tohle je něco, co to je, to nějaký štít, nebo možná to je nějaký štít, asi nechci, to asi můžeme nechat, tohle, mně se to hodilo tam do na lištu, protože to, každopádně na této jako planetě si ještě asi usidlovat nebudeme, takže já se vrátím na loď. A zatím si všechny potřebné věci udělám na lodi. Takže když zmáčknu C, si můžu přesunout do craftingu a tady vidím, že tady mám ten crafting table a ten chci a na ten potřebuju 35 těch wood planks a tady jakoby z jednoho dřeva se mi udělají 3 ty. Takže když se mi udělají 3, potřebuji jich 35, tak kolik dřev na to potřebuju spotřebovat? Hoho. Můžu 12, to je nejbližší číslo, sice mi pak jeden zbyde, ale tak neva. Tak, a výborně, mám crafting table, bla bla bla. Tak, novej, jo, mám si vyrobit luk a si vyrobit luk, zabít nějakou potvoru tím lukem, tím mi spadne nějaký maso a pak si mám udělat oheň a na tom si to maso uvařit. Nebo upíct, nebo já nevím, co se dělá na ohni. U to nějak ogrilovat asi, já nevím, jedno, opíct asi pravděpodobně. Jo, takže každopádně campfire, ten si můžu rovnou udělat. Já si udělám a dám si ho takhle sem. A teďka, co potřebuju na hunting bow? Potřebuju plant fiber. Dobře, že hurá zase dolů. Tak. Jinak teda jakoby ty zbraně mají nějaký staty, jako, DPS to je damage per second, jakoby damage za vteřinu, pak swing speed to je jak rychle to jakoby to seká, prostě jaký je cooldown mezi, jako interval mezi útočením a damage per swing to je prostě jako kolik to dává damage, no. Každopádně já vím, že Fiber plant, nebo plant fiber, nebo jak se to nadává, můžu získat tadyhle z těch blbostí. Takže to taky udělám. Možná
A možná místo toho, abych to dělal takhle, tak z toho si půjdu vytěžit nějaký kobl a udělám si lepší nástroje. Tak, počkej, ty seš kamarád nebo ne? Očividně ne. Dobře, tak umři. Jinak teda jako jedna věc na téhle hře, co se mi líbí, je, že má fakt jakoby jako hrozně hezkou hudbu. Hra. Tak. To se těším, až budu mít to něco lepšího, protože tady ten Matter Manipulator je fakt hrozně pomalý. Ne. Neútoč na mě, nezabíjej mě. Tak, pojď sem, ty fotoro. Tak. Hele, on mi dokonce dal to. Dal maso, i aniž bych ho zastřelil tím lukem. Hele. O to líp pro mě. Já toho cobblestoneu to budu potřebovat docela dost, protože si chci udělat sekeru a krumpáč. Na rozdíl třeba od Minecraftu tady není lopata. Jakoby hlína se těží taky normálně krumpáčem. Takže to je o nástroj míň, co musím dělat. Nějak jakoby docela zábavný tady je, že tady jsou jako různý takový jako dungeony a jakoby jako vygenerovaný jako struktury, třeba nějaký města nebo tak. Já myslím, že to by mohlo stačit. Podíváme zase nahoru. Tak co? Můžu si vyrobit, no určitě si můžu vyrobit ten luk, tak ten si vyrobím. Ten si hodím sem. Tak. No, můžu si vyrobit i nějaký obvazy. Těch si pár vyrobím, ty chci mít na šestce, ale teďka chci. Nemůžu nic, jo. Ne, potřebuji ještě další plank. 25 koblů, tohle to potřebuje 10 koblů, tohle to potřebuje taky 10 koblů, dobrý, jak to mi vystačí. Jsem potřebuji vyrobit nějaký další ty planky. A já vyrobím všechny a protože to jako surový dřevo stejně asi potřebovat nebudu. Asi tohle a už nemůžu. Aha, mě došly ty planky. Dobře, čeky, tak tohle to si dáme sem, tohle sem, tebe nepotřebuju. A k tebe si dáme vařit, tím doděláme ten první quest, úžasný. No jasně, a jo, já teďka potřebuji vytvořit furnace, vypec, na to potřebuju ještě nějaký uhlí a tak. Každopádně nejdřív potřebuju nějaký další dřevo. Takže pokácíme třeba tadyhle ten strom. No, budu muset teda pokácet krumpáčem. Nevím, jestli to je rychlejší než tím Matter Manipulátorem nebo ne. Ale možná, že i jo. A, se nějak laglo FPS na chvíli. Tak, výborně. By mělo stačit. Takže wood planks, neuděláme je všechny, uděláme jenom tolik, kolik potřebuju, což nevím, kolik je. Uděláme 20, přibližně polovina. Tak, od sem. Teďka mi udělej tohle. Tak, výborně. A na furnace potřebuju teda ještě nějaký další kobl a tak dále. Fajn, takže co jsem to chtěl dělat? Jsem nějak teďka zmátl sám sebe. Jo, chtěl jsem jít dolů a udělat nějaký další věci. Takže sekeru si dáme sem, maso si můžeme dát třeba sem. Tak, výborně. Spokácím tohle s tom, protože budu potřebovat víc těch plant fibrů, protože z toho se dělají jakoby ty obvazy a to, alespoň teda v minulý verzi bylo jediný, co mohlo healovat, věci, jako co mohly healovat, tak těch bylo víc, ale byla to jediná věc, která šla vycraftit, jako co healuje, takhle. To neříkám blbě.
sem. Těžíme si ještě nějaký další kobl. Tak. Sem. Tamhle nějaký zlato, tak to si určitě vezmu. Tak. Bude trvat chvíli, než to vykopu. Asi tohle z toho celý. Tak. Pojď. Sem. Nějak bych se docela rád jakoby nějak trochu jako trochu víc vybavil a postavil si nějakou základnu předtím, než se vrhnu na prvního bosse. Jako sice jako look asi budu mít jako ten samej co teď, ale nějaký brnění a tak podobně bych chtěl. Teďka mám jenom jakoby tohle z toho základní. Můžu jít nahej. Nahatej. Ne, dobře. Ne, já jsem zahodil meč. Nezahazuj meč, člověče. Jo, chtěl jsem vytvořit tu pec. Počkej, to kdy jsem ztratil to život? Ale teďka ani nevím. Každopádně potřebuju tohle. No, dej mi to šup. Tak. A teďka chceme vytvořit... To je tady. Tak, výborně. A mám... Říká mi to, že mám najít to železo a vytvořit tamto... No šup, dej to tam. Polož to tam, ty ováde. Polož to tam. Šup, tak, výborně. A tady můžu jakoby to dávat rudy, a tady třeba můžu teďka dát tady to zlato. A třeba zlato je, že ze dvou rud se mi udělá jedna cihla. Už je docela fajn, asi. Možná, nevím. Dopádně jsem to nedomyslel a já budu určitě potřebovat ještě jeden ten. Ještě jeden ohýnek. Protože si furt ještě budu muset dělat nějaký jídlo, to je docela sranda. Tak a než skončíme dnešní díl, tak se vydáme trošku na průzkum. Jste kamarádi? Tak vás zabiju. Facem! Facem ty, au! To co to bylo? To co je? Jo, to jsem četl v těch updatech, že je nějaký nový útok, který se jmenuje Gravity Slam. To bylo možná ono. Tak si jmeme tě lukem. No tak, ještě trochu. Jinak luk a tak jakoby nepoužívá ty. Jakoby nepoužívá jako žádný šípy nebo tak. Jakože nepotřebuju jako si k tomu jako vytvářet šípy nebo je někde nacházet. Ale používá to tady tu zelenou energii. No, že jakoby... A když vystřelím, tak mi to tady trochu klesne, takže nemůžu jakoby střílet furt. Musím si dávat bacha, jakoby, jak moc střílím. Pojď sem ty, potvoro. Tak. Jak já je zabijím, jakoby, i když jsou přátelské, jako proto, že za prý z nich může vypadnout nějaký maso, což mi připomíná, že bych se měl najíst, a za druhý taky z nich vypadávají pixely. To jsou tadyhle ty věci, co jsou vidět tady nahoře. A to je něco jakoby měna. Že tím se jakoby dá tady obchodovat s nějakýma NPCčkama a... Ale taky jsou vlastně ty pixely jakoby potřeba vlastně po každý, když se něco kraftí nebo tak, takže... Na to je to dobrý. Tamhle jste stříbro, si vemu. Jakoby, co já jsem jakoby doteďka vždycky dělal, bylo, že když jsem jakoby doletěl na nějakou planetu, tak jsem jí celou obešel kolem dokola. Jo, to je jakoby, jako planety, jako vzhledem k tomu, že jsou kulatý, tak se dají obejít normálně jakoby kolem dokola. A... Tak, čekaj, no tady mi vyskočilo nějaký okno. Tak planety se dají obejít jako kolem dokola a jak rychle se dají obejít kolem dokola, záleží na tom, jak jsou velký. Tak tady, já si to rozbiju, v tom jsou nějaký pixely.
A taky jakoby i ty planety mají různou jako gravitaci. Třeba tohle to má docela takovou jakoby jako normální jako gravitaci, a třeba jakoby na jiný jako planetě, na kterou jako poletím za chvíli, tak tam třeba může být nižší nebo vyšší nebo jako cokoliv. Nějak jakoby planety jsou jakoby různýho typu. Třeba tohle to ani nevím jako pořádně, která je, ale jsou třeba jakoby džunglový ty planety, jsou pouštní planety, jsou jakoby volkanický planety, což je jakoby sopečný a tak dále a tak dále. Jakoby jako je hodně typů, ale třeba i v rámci jakoby jedný jako planety jako můžou být i nějaký jako různý biomy. Ale nějaký silnej tam ten. Pojď sem ty, pojď sem potvora. Pojď sem. Pojď sem. To něco na mě vystřelil. Au. To docela damage dává. A dáme si nějaký obvazy, nebo sníme si obvaz. Teda vlastně v tomhle peči už se nejeděj. Teďka už to. Já jsem si ani nevšiml, jako co to dělalo za animaci. Protože jsem koukal už někam jinam. A vlastně, jak jsem říkal, jakoby, co většinou dělám, je, že prostě obíhám tu planetu a těžím jakoby rudy, který vidím, jako pod povrchem. Případně jakoby jenom vlezu do nějakých dungeonů nebo tak, ale že jakoby cíleně nelezu do... Že cíleně nelezu do nějakých jakoby jeskyní nebo tak, nebo nekopu do podzemí. Protože to by bylo hrozně nadlouho. To bych pak prostě jakoby celou hru mohl strávit jenom na jedné té planetě a stejně bych to celý neprozkoumal. Navíc většinou takhle u povrchu je jakoby většinou těch rud dost a hlavně když jakoby i když není, tak prostě jako stačí jenom jít na další jakoby planetu a tam to dělat znova a prostě tam je jako to prozkoumání, jako prozkoumávání je zase celý jakoby od znova a je to úplně nový svět a prostě úplně jako zase je to úplně nový a třeba tam jsou jako jiný potvory a jiný NPCčka a prostě jiný struktury a tak a jako myslím si, že to jakoby to víc jakoby sedí na to téma té hry, který jakoby je to prozkoumávání toho vesmíru. Tak, se těžím ještě trochu uhlí, protože uhlí budu potřebovat fakt hodně. Že třeba, jakoby, pokud bych chtěl letět na planetu, která je jakoby v jiném systému jako planet než ta, na který jsem teď, tak budu potřebovat 200 paliva. A to vůbec nevím, kolik je uhlí, ale vím, že to je hodně uhlí. Myslím, že možná jako jedno uhlí dá jedno palivo, nebo tak něco. Možná, je to možný. A abych nelhal. Každopádně jakoby ze začátku jakoby se dá teda jako fakt jenom to uhlí. Ale potom jakoby až to jakoby o hodně později ve hře. Až na nějakých jako planetách, třeba v sektoru 3 nebo tak. Se pak dá najít třeba i uran. Který se dá právě taky využít jako palivo a jakoby jako mnohem lepší palivo než právě uhlí. Ale to bude až za dost dlouho, že? A tam je železo, a tady je další potvora. Vypadá to, že v současné chvíli ten luk je silnější než meč, co mám. Což mi zase tak nevadí, pokud se ty potvory nedostanou příliš blízko ke mně. Umři. Tak. Teď natěžím to železo. Tak. My normálně bych to směřoval tady ten díl nějakých asi 20 minut, ale myslím, že teďka už jsem trošku jako přes to. Ale tak protože je to jakoby první, nebo možná první, jako záleží, jestli se na to někdo bude chtít koukat, tak tak to možná udělám to, by takhle delší. Jen proto, abych jakoby něco prozkoumal trochu a ukázal aspoň trochu jako o čem ta hra je. A tak dále. No. Jsem
Zlato, zlato. Zdá se mi to, nebo tamhle dole vidím. Ne, se mi asi jenom zdá. Ne, tam není železo, ne, to je jenom nějaká, nějaký kámenný barvy. Ono taky jakoby, jako jak prostě, jak jakoby postupuje ta hra. Postupně postupuje hra, no. Jako, moje jako schopnosti mluvit jako jsou bez pochyby naprosto jakoby legendární. Ale, jak postupuje ta hra, tak jsou potřeba jakoby různý rudy a zase nějaký rudy třeba jako naprosto ztratí význam. Třeba železo a měď třeba, ty jsou jakoby jako teďka na začátku hry úplně jakoby super důležitý, ale potom prostě až třeba nějakým třetím sektoru až budu, tak prostě už jako třeba jako měď a železo už jako vůbec těžit nebudu, protože ho budu mít tolik a prostě už se na nic nepoužívá, že toto, že by to byla jenom ztráta času. I když jako říkám, jako to bylo jakoby v minulý verzi, je dost možný, že tahle ta verze je o dost jiná, takže jsem ty umři. Tak, haha, to je ostrostřelectví. Tak. Mně se hodilo, ještě mám nějaký, ale můžu vyrobit vlastně nějaký ještě tak. 6 jich můžu vyrobit. Super. Chci tady, nemůžu dát sem. A koukáš, jak to vypadá. No. Tak, ta animace je furt stejná, jenom to dělá jiný zvuk. Počkám, než se vyhlídnu naplno. Tak, nebo aspoň takhle. Jinak jakoby, jako aspoň to je jakoby v té poslední verzi, v té minulý, to bylo tak, že jakoby všechny věci, co healovaly, tak ale nehealovaly jakoby i hned. No, ale že to prostě jakoby healuje jakoby za čas. Že jakoby to dává jakože to jako neregeneruje přímo HPčka, ale jenom to dává jakoby regenerační efekt za čas. Asi dává nějaký smysl, jsem říkal. Jinak líbí se mi tady jako fyzika vody a tak podobně, třeba tady, až tohle teďka rozbiju, tak podívejte. Všechna voda vyteče pryč. A nebo třeba i padajícího písku, nebo padajícího... jak se to jmenuje? No, asi teďka pamatuju, jak se to jmenuje. No prostě taky je to jakoby věc, co padá, ale není to písek. Jako napadá mě jako gravel, ale to je z Minecraftu, tak to ani nevím, jestli tady vůbec je, ale... Takže... Tenom bych asi mlel nějaký hovadiny. Jako časem na to určitě narazíme, takže... To je jako... Beze strachu. Tak... A hele, narazili jsme na něčí domeček. Tak a tady můžu rovnou teda ukázat, jak funguje nějaký stavění. Protože si potřebuji tady postavit nějaký schody nebo něco. Schody, dobře. No jak, přibližně to jsou takový schody, ne? Ne. Tak. Výborně. A kde je obyvatel domečku? Ale nikde není. Ale líbí se mi, to je postel. No, nevím, možná ne. Paní, tě tady vykradu trochu. Tamhle to pod barákem máš nějaký rudy, kámo. No, a já ti nebudu kopat skrz barák. Tamhle byl obyvatel? Ne, to ne. To je potvora, jenom. Stříbro se určitě hodí a... Je, za chvíli bude noc. To je průšvih. To je určitě průšvih, protože v noci je vidět prd. Překvapivě, když je to noc a je tma. No. Jsem tak. Asi podkopu tamhle dolů. Jo, a taky tady jakoby je i jako docela jako zábavná věc, teplota. Třeba tady. Jako teďka je vidět, že teďka jak je noc, tak se trochu ochladilo a tudíž mi trochu jakoby se snižuje teplota. Ale třeba na ledních jako planetách,
ledních zd, tedy, tak tam třeba to klesá hodně rychle a aby se člověk jako zahřál, tak musí jakoby jako být třeba blízko nějakého ohně nebo tak. Když vlezu do postele, tak je vidět, že, jako, že tady země jako jdou tady ty červený pluska, což znamená, že když jsem v posteli, tak se mi regeneruje život. Mě se moc styl v té tmě proskoumávat nechce. Hop. Dobrý, jsi vlastně kamarád, co? Hlavně protože já nevidím jako vůbec žádný rudy nebo tak. A ty kamarád ale nejseš. Takže co já bych mohl udělat je, že bych si tady třeba stoupnul a přečkal noc, ale to se mi... Au! Potvoro, nech mě. Haha, teď ze mnou nemůžeš, co? Haha. Že bych přečkal někde noc. Že já tady zneužiju něčího domečku. A si vlastně ani do postele vlíst nemůžu, protože bych tam... Ne, hele, takhle, když dám tu pochodeň, tak už mi není zima. Vlezu do postele, to mě vyhýluje a teďka to jenom střihnu a vrátím se, až bude den. Jako správný průzkumník vesmíru vstáváme přesně se svítáním. Tady jsem si vzpomněl, zatímco jsem spal, že jsem obdržel nějaký další maso, který jsem si ještě neopekl, takže jsem si ho teďka teda opekl, dáme si k snídaní steak a pokračujeme v našem dobrodružství. Tady jsou nějaký potvory dole. Co to je? Na mě to plive nějaký ohnivý koule. Potvoro. To má nějak hrozně moc života. Umři. Umři, ty potvoro. Tak, haha. Výborně. Tady je ten druhej. Pojď sem, vrať sem. Pojď sem. A je po tobě. Haha. Tak. Musím se dávat toho bacha, abych třeba nespadl z nějaký moc velký vejšky. Abych se to nezabil nějakou hloupostí. Tak. A tady je uhlí, to je super. Tak. Jedem. Trvá to dlouho, těžení. Těžení je nuda. Obzvlášť teda to, když se to natáčí. Zase jakoby tahle hra je docela dost o tom těžení a prozkoumávání, takže se mi tohle nechce zase tak moc jakoby stříhat. Tamhle je nějaká měď, vidím. No, není ta moc, možná ani nestálo za to se sem k ní takový kus prokopávat. Ale což, jsem ty umři. To dneska mi to střílení nějak jde, tyjo. Trefuju, tyjo. Jak kdybych to nikdy nedělal nic jiného, než střílel lukem. Tak. Pojď sem. Tak, výborně. Co dál? Tady mám ještě nějaký další. Ale tamhle je docela dost železa, to je super. Super, železo potřebuju. Potřebuju ho docela dost teďka ze začátku hry. A pak jakoby v pokročilé fázi ho taky ještě můžu jakoby využívat. Takže potom jakoby v pokročilé fázi hry je mašina, která umí převádět rudy na pixely. A to je docela užitečný. Protože potom jakoby později jako nějaký věci, co člověk potřebuje vyrobit, jako jsou jakoby nejenom jakoby dost náročný na nějaký suroviny a tak podobně,
Ale jsou i hodně náročný právě na pixely, že jsou jakoby drahý je vyrobit. Pojď ty potvoro, au! Au! Ne, nechci umřít. Neumřu kvůli tobě, ty mrcho jedna. Pojď sem! Tak, haha. Jsi heal, tam ten na mě myslím, že ale tak útočí, co? Tady jsem potvorák. Zautočím první. Necháme si iniciativu. Tak. Pojď sem. Uhlí. Docela rád bych to, aby příští jakoby planeta, na kterou se podívám, byla pouštní. Protože ze zkušenosti jakoby z toho minulého peče, tak na pouštních jakoby planetách se dá většinou nejlíp natěžit, prostě hromada surovin. Tam to je fakt jako hodně a je to jako cool. Ještě taky je super, že třeba ten písek tak jako padá, ale zase to vytěžíme, co máme. Máme tyjo. Tak si sníme trochu to vína. A co tady? Nic moc. Další potvorák, darebák. Jsem se netrefil. Pojď sem ty, au. To jsem spadnul na ty záda. Sosnama. Tak, a tě po něm. Máme si obvaz. Pokračujeme. Další potvorák. Darebák. Jsem darebáku. Umři darebáku. Přestaň mě odfoukávat a umři. Tak. Vidíš, že to tak, když se chce. Další potvory. Tak. Tak. Haha. Tak, nějaký zlato. Zlato si myslím, že ještě teďka v tuhle chvíli zas tak moc potřebovat nebudu. Ale bude se mi hodit dost pozdějc. Takže vůbec nemám jakoby důvod ho přehlížet. I když je třeba takhle trošku hluboko. Tak. Šup, jedu. Tak, výborně. To je stříbro nebo? To asi pravděpodobně stříbro. Možná třeba, když budu mít jako štěstí, jak tam někde bude nějaká platina. Ale spíš to asi bude jenom stříbro, bych řekl. Tak pojď. Ha, a je to. Výborně. Nějak jakoby, i kdybych měl jako všechny jako suroviny, jako co potřebuju na nějaký jakoby na nějaký jako silnější třeba zbraně nebo nějaký jakoby lepší mašiny nebo tak, tak je nemůžu jakoby vyrobit, dokud si je neodemknu. A na to, abych si je odemknul, tak to většinou funguje tak, že musím vykraftit něco. Pardon, že musím vykraftit nějakou věc. Ale a většinou, jakoby, nebo no, víceméně jakoby vždycky, vykraftění téhle věci, tak je k tomu potřeba jakoby něco, co dropuje nějaký boss. Právě. Je tak. Já bych možná měl zpívat do té hudby pěkný. Tak, nějakou zajímavou. Tyjo, to je spousta toho. Mědi. Pojď sem ty, to ráku. Měď je fajn. Měď se mi teďka bude z začátku hodit. To je další. Tak, vypadá to jakoby, že i to. Že jakoby i v rámci té jedné jakoby planety, jak jsou tady ty různý biomy, tak v různých biomech jsou častější různý rudy. Takže třeba tady
V tomhle tom biomu je očividně častější to. Očividně častější měď. Což je fajn. Tak. To je snad ta potvora. Já se s tebou teďka moc úplně nechci to patlat, ale si budu muset co. Kam. Jsem ty. Se netrefím, tyjo. Tak. Umři. Umři. Výborně, dej mi maso. Se vždycky hodím. Železo, paráda. Železa budu potřebovat teďka hrozně moc. Zaplítá na nějaký vybavení. Třeba zbraně, brnění a tak. Ale co to je tohle? Nějaký dungeek. Ale vypadá to, že tady nikdo není, ty, proč tady nikdo není? To je kůl postel, co? Si bemu. Interrogation table. Dobře, tak to není úplně postel sice, ale... Nevadí. Krát by mě zajímalo, proč tam nejsou žádný ty? Žádný NPCčka. To už je jakoby druhá věc, kde to... Kde by měly být nějaký NPCčka, nejsou tam žádný NPCčka. Doufám, že se mi to nevygeneroval ten svět nějak blbě. Je, to je pixelů. Hoho. Se mi nevygeneroval ten svět nějak blbě prostě bez toho. Bez NPCček. To by nebylo úplně nejlepší, tyjo. To bych potom přišel o třeba obchodování, nebo i... Jakoby i z NPCček jako se často dropujou jako dobrý věci. Toto je nějaký tvrdý. A to je kobl. Tak. Já myslím, že teďka už ten díl jako bude skoro mít nějakých 40 minut nebo tak něco možná. Takže bych to viděl, že možná bych to za chvíli už ukončil, ale já bych chtěl to najít nějakou vesnici třeba nejdřív nebo tak něco. Tak těžíme. Nebo třeba to jakoby doletět na nějakou jinou planetu. Ale zase se mi nechce jakoby letět na jinou jako planetu předtím, než tuhle tu jako obejdu celou dokola. Což mi může trvat jakoby docela dlouho zase na druhou stranu. Takže úplně nevím, co s tím. Tak. Dobrý. Prostě. Jako sotva se mi povedlo vyskočit do zdíry, co jsem si vykopal. Tak. Další potvorák. Se nějak rychle vypořádám. Nebo aspoň se to pokusím se s ním rychle vypořádat. Zřejmě mi to zase tak rychle nepůjde. Protože to bych přece nebyl já, kdybych to trochu nenubil. Pojď sem ty. Pojď sem potvora. Pojď sem potvora. Pojď sem potvora. Pojď sem. Tak, ty máš. To už zase začíná noc. To vůbec není dobrý. To se mi vůbec nelíbí. Všem proto, že ani nemám žádnou postel, nic. Asi jako postel je jakoby jako naprd vlastně, ale... Spíš tak jakože to, jakože mi to říká, že už fakt jakoby tady hraju docela dost dlouho. Furt jsem ještě nenašel nic jakoby pořádnýho. A teďka už je noc a už je úplná tma. Už vidím docela prd. Na YouTube pravděpodobně teďka nebude vidět vůbec nic, jak to tak znám. Já to udělám tak, že tady dám pochodeň. Tady se takhle obestavím. Takový provizorní domeček. A tady ukončím teda něco, co by dost možná mohlo být první díl nový série. Hra Starbound. Doufám, že se vám to líbí. Dejte mi vědět, ať už jakoby v podobě nějakého lajku nebo komentu nebo cokoliv. Případně třeba když mi všichni napíšete, že ne, tohle nehraj, to je kravina, blablabla, tak si to budu hrát dál ve volném čase, akorát to nebudu natáčet.
No nic, takže díky moc za shlídnutí, pokud jste vydrželi až sem, tak pravděpodobně se vám ta hra asi líbí, nebo minimálně vás zajímá, jak to vypadá. Takže díky a uvidíme se u příštího videa, který může být úplně cokoliv. Čau, čau.